Příklad číslo 41 – velikonoční pohlednice. Cílem tohoto příkladu je ze zadaného obrázku kralici.jpg vytvořit pohlednici formátu 9x13 cm podle předlohy. Do pohlednice máme umístit vnořený bílý rámeček, vzdálený zhruba 0,5 cm od okraje z každé strany. Do levého dolního rohu pohlednice pak máme umístit patkovým písmem, tučnou kurzívou, text Veselé Velikonoce. Tento příklad je jedním z nejjednodušších příkladů na zpracování vektorové grafiky z celé sady. Měli bychom ho zvládnout vytvořit do 10 minut. Základním kamenem úrazu tohoto příkladu je velikost obrázku. Problém je totiž v tom, že obrázek má mít v konečné podobě velikost 9x13 cm, ale původní obrázek nemusí odpovídat poměrem stran tomuto poměru. Proto bude nutné vytvořit si vlastní obdélník o přesné velikosti 9x13 cm a jeho pozadí vyplnit obrázkem. Postup této metody může být v každém grafickém programu odlišný. My si jej ukážeme v Callistu následovně. Nejprve vytvoříme obdélník o velikosti 9x13 cm. Na panelu nástrojů proto klepneme na nástroj pro vytváření základních objektů. Nastavíme se na něj a stiskneme a držíme levé tlačítko myši. V zobrazené nabídce vybereme nástroj obdélník, nastavíme se kamkoliv do plochy a nyní jednou klepneme levým tlačítkem myši. Zobrazí se okno obdélník. Zde do šířky napíšeme 130 mm. Do výšky napíšeme 90 mm. Poté klepneme na tlačítko OK. Obdélník je vytvořen. V mém konkrétním případě nemá obdélník žádnou barvu čáry a žádnou barvu pozadí. To je v pořádku. Pakliže ve vašem případě má obdélník jakoukoliv čáru či jakoukoliv barvu pozadí, obojí zrušte. A to tak, že se nastavíme v dolní části na paletu barev a nejprve levým a poté pravým tlačítkem myši klepneme na průhlednou barvu. Abychom si usnadnili budoucí práci s vytvářením rámu, musíme umístit obdélník na přesnou pozici v dokumentu, kterou číselně zadáme. A nyní dovnitř tohoto obdélníku naimportujeme obrázek. V pravém panelu nástrojů klepneme na ikonu kyblíku a tím aktivujeme galerii Výplň. Zde v rozevírací nabídce Typ vybereme položku Bitmapová. Nyní klepneme na tlačítko Ze souboru a ve stromové struktuře nalezneme odpovídající soubor. Tedy soubor kralici.jpg a poté klepneme na tlačítko Otevřít. Nyní vpravo dole klepneme na tlačítko Použít a tímto krokem jsme do obdélníku o přesných rozměrech 9x13 cm dostali obrázek, který potřebujeme. Můžeme proto zavřít galerii Výplň. A v tuto chvíli je nutné, abychom si obrázek umístili na přesně číselně stanovenou pozici. A to proto, aby se nám následně lépe vytvářel bílý obdélník okolo okrajů. Přesné vypozicování provedeme tak, že vpravo na panelu nástrojů klepneme na tuto ikonu a otevře se galerie Transformace. Zde do dialogu X napíšeme 100 mm a do dialogu Y rovněž 100 mm. Potvrdíme klepnutím na tlačítko Použít. Galerii Transformace můžeme zavřít a obrázek jako takový si zvětšíme, aby se nám s ním lépe pracovalo. K tomu použijeme nástroj Lupy se symbolem plus. Rozměry obrázku jsou nastaveny a dalším úkolem je vytvořit bílý rámeček vzdálený 5 mm od okraje obrázku z každé jeho strany. Protože víme, že velikost fotografie je 9x13 cm, rámeček tedy bude velký 8x12 cm. A protože známe i střed fotografie, znamená to, že pokud na stejný střed umístíme i rámeček, dosáhneme potřebného výsledku,
tedy přesného ohraničení. Na panelu nástrojů tedy klepneme na nástroj obdélník a od ruky zcela libovolně vytvoříme libovolně velký obdélník. Kalisto si pamatuje poslední nastavení objektů a v tomto případě se tedy vytvořil obdélník, který v sobě rovněž obsahuje obrázek. To ovšem samozřejmě nepotřebujeme a proto nastavíme odpovídající barvy. Barvy jsou takové, že pozadí obdélníku bude průhledné. Na paletě barev, proto v dolní části, klepneme pravým tlačítkem myši na průhledné pozadí, tedy na barvu s křížkem, a levým tlačítkem myši klepneme na bílou barvu. Nyní v pravém panelu nástrojů klepneme na transformace, jedná se o toto tlačítko. Zobrazí se galerie transformace a zde je důležité nastavit 4 parametry. Jednak nastavit velikost obdélníku a jednak nastavit jeho pozici. Začneme tím, že nastavíme jeho pozici. V ose X bude jeho pozice přesně na 100 mm, podobně jako pozice obrázku. Nyní se nastavíme do tohoto dialogu, tedy do dialogu šířka, a víme, že šířka tohoto obdélníku, pokud má být z každé strany vzdálen 5 mm od okraje fotografie, musí být o 1 cm menší, než je velikost celé fotografie. To znamená, jestliže je šířka fotografie 130 mm, pak šířka obdélníku musí být 120 mm. Nastavíme sem tedy hodnotu 120. Stejně tak je to i s výškou. Pakliže víme, že výška fotografie je 90 mm, znamená to, že výška obdélníku musí být 80 mm, tak, aby z každé strany bylo 5 mm na okraj. Napíšeme tedy 80. A ihned poté klepneme na tlačítko Použít. Zavřeme galerii transformace a orámování je dokončeno. Tímto okamžikem je velikost fotografie nastavena přesně na 9x13 cm a uvnitř fotografie je bílý obdélník, který je z každé strany fotografie vzdálen přesně 5 mm tak, jak to bylo zadáno na předloze. K tomu, aby byl dojem ještě dokonalejší, můžeme nastavit tučnější čáru obdélníku. Klepneme proto vpravo na ikonu tušky. Zobrazí se galerie Pero, kde nastavíme v dialogu šířka šířku alespoň žádná celá 8 desetin mm a klepneme na tlačítko Použít. Galerii Pero potom můžeme zavřít. Posledním krokem tohoto příkladu je vytvoření textu Veselé Velikonoce. Nastavíme se na nástroj pro vytvoření textu. Použijeme nástroj písmene T, tedy vytvoření klasického textového rámu. Nastavíme se tam, kde budeme chtít, aby začínal textový rám. Stiskneme a držíme levé tlačítko myši a táhneme směrem doprava a dolů. Poté uvolníme levé tlačítko myši. A nyní začneme psát text podle předlohy, tedy Veselé Velikonoce. Veselé, enter. Velikonoce. Protože typ písma neodpovídá předloze, označíme text do bloku, například pomocí klávesové zkratky CTRL a A, a v horní části vybereme odpovídající typ písma. Dále zvolíme odpovídající velikost písma. Řez písma může být tučný a zároveň i kurzíva. Text je zarovnán doleva a barva písma by měla být bílá podle předlohy, tedy v dolní části na paletě barev klepneme pravým tlačítkem myši na bílé políčko. Poté klepneme na tento nástroj. Nastavíme se na písmo, stiskneme a držíme levé tlačítko myši a napozicujeme text, respektive textový rám,
zhruba podle předlohy. A to je vše. Tím je příklad hotov.